Michaelo, potkáváme se tady na Kartek Party v rámci Karlovarského festivalu, tak kdy byste vůbec do Varů dorazila? My jsme dorazili dnes ráno, jsme tady opravdu krátce, asi zítra, možná ještě uvažujeme, že bychom to zůstali ještě zítra, jeli v pátek ráno, anebo jedeme už zítra. Vypadáte skvěle, jak dlouho vám zabrali přípravy? Děkuju moc, tak já jsem se položila do rukou profesionálu a myslím si, že za hodinku jsme byli hotoví. Nachystal mě do dres, včetně oblečení, make-upu a vlasů, takže já jsem si jenom sedla, dala jsem si kávu a starali se o mě. A máte třeba i nějaký film, který byste chtěla vidět? No, tak jsme omezení tím, že si nemůžeme vybírat, jaký film bychom chtěli vidět, ale jaké filmy se budou hrát zrovna, když jsme tady, takže já doufám, že zítra nějaký film stihneme. No a po kolikáté jste vlastně na filmovém festivalu? Já jsem na filmovém festivalu už po několikáté, protože jsem tady jezdila ještě svého času, když jsem pracovala na televizi Nová pracovně, ale teď, jak jsem se tak trošičku uklidila, tak je fakt, že jsem to počítala a že 8 let jsem dostávala pravidelně pozvánku a vždycky jsem ji teda odmítala, ale to už si dělali ze mě legraci, říkali, hele, my tě zvem, ale víme, že ty zase nepřijedeš, a tak mě to nakoplo, že jsem říkala, a přijedu, tak jsme tady s partnerem. Filmový festival je plný nejen filmů, ale samozřejmě i večírku. Považujete samu sebe za takovou pařmenku? To vůbec ne, to už bývávalo. Já jsem vyměnila bary, akce za dětské herny a skákací herny a sportoviště, takže já už jsem teď maminkou, myslím, že aktivní maminkou, protože Andrásek je velmi sportovně nadaný, takže my spíš naše dny a volný čas trávíme takhle. Vy jste už zmínila, že jste dorazila právě s partnerem, kterého jste ukázala pouze pár dní zpátky. Jak dlouho jste se vlastně přemlouvala vůbec k tomu jít s tím ven? Tak ono to nějak asi vyšlo jako přirozeně, protože schovat se samozřejmě moc nedá. My jsme se úplně neschovávali, jenom jsme nenavštěvovali mediální akce. A objevuje se vedle mě, trávíme spolu čas, takže i ten Instagram vlastně je svým způsobem takové nakouknutí do mého života a on do mého života vlastně už nějakou dobu patří, takže jsem si říkala, ale možná je ten čas, jako proč ne, proč ne to tak tlačit a ukázat to, ale tak prostě přirozeně, byli jsme někde na dovolený, takže jsem sdílela fotky, když nám bylo fajn u bazénu. A vy jste zmiňovala, že už jste spolu vlastně delší dobu, jak jste se vůbec potkali? To jsou už si myslím tak intimní věci, nebo pro mě je to tak už to nejužší soukromí, které já si fakt nechávám pro sebe, jak dlouho jsme spolu, odkud se známe, proč jsme spolu a co dělá, jak se jmenuje to. Já si myslím, že on si asi úplně takový to, ten mediální svět v dobrém nezaslouží, protože já respektuju to jeho soukromí a chci si ho ochránit, aspoň to málo, co mám, si chci ochránit. No a plánujete vlastně po zbytek léta ještě nějakou společnou dovču? Určitě jo, tak teď začaly prázdniny, takže my to máme ještě před sebou všechno.